vítám vás u druhé části vlogu z East Coast tripu. Po návštěvě Kennedyho Space Centra jsme zjistili, že jsme píchli, takže naše cesta vedla do servisu. Po výměně kola jsme ale veselě jeli dál. Tak jsme se stavili po cestě z Kennedy Space Centra prostě jenom na nějaké pláži. A je to tady krásné. Písek jak škrob, úplně jemňunký a tamhle západ slunce. Další den jsme dostali tip od našeho hostitele na historické městečko St. Augustín. No a tak jsme tam vyrazili. Teď jsme v prvním obývaném městě tady v Americe. Je to St. Augustín, je to na Floridě a je tady krásně. Ten je nádherný výhled a fouká tady vítr, takže člověku není tak horko, ale ten výhled nádherný. Tak jako abyste věděli, tohle je pokladnice. Jano, prosím tě, Jano, je to pokladnice. Pokladnice, ano, pokladnice. Tady v St. Augustínu jsou takové jako typicky americké, vlastně ještě původní uličky. Tady jsou naprosto kouzelné, jsou plné seafoodu a různých místních umělců. Zašli jsme na místní, takošo. Já mám kesadelku. A tady je burrito. Enjoy! Po jídle následovala skvělá zmrzka Ben & Jerry's. Jsme po jíle, bylo to mega dobrý. Miluju krevety a tady je mají prostě vždycky čerstvé a vždycky hrozně dobré. No a teď se ještě podíváme trochu po městě a pojedeme zase dál. Nejstarší veřejné místo, které bylo založeno jednou španělskou rodinou. Tamhle je guvernérův dům. Radnice nachystaná na Den nezávislosti, který bude zítra. A tohle je prosím pěkně škola. Vysoká. Takže jestli budete chtít třeba někdy do školy na Floridu, tak jasná volba. Jak jsme opouštěli Floridu, pomalu se začala měnit krajina a palmy a mokřady vystřídaly lesy. Po výletu v St. Augustine následovala pravidelná koupačka, tentokrát na pláži Folly Beach. Lajky, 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 lajky. Jme, rad si vlají. Další den nás čekal v Jižní Karolíně o neméně kouzelnější Charleston. Na řadu přišly jako téměř každý den krevety, tentokrát s místní specialitou kukuřičnou kaší, která byla naprosto famózní. Tohle byla restaurace Amen Street Fish and Raw Bar v centru Charlestonu. Tak dobrou chuť, kluci!
Další den byla naplánovaná dlouhá cesta přes Jižní Karolínu, Severní Karolínu až do Virginie. V autě jsme tak během výletu strávili hromadu času a občas jsme se nudili. Your love isn't made for somebody like me. Come on, I'll follow my lead. Do you want to be dead? I gotta learn how to go without you. I just gotta live without life. It's my life. Ty vole. Nikdo poznácel sedačky, ty vole. Tak to já teda taky nevím. Se uvidí. Řídě. To je píčo. Jano nejančí. Jsme v Norfolku, což je hrozně blízko u Virginia Beach, což je ve státě Virginia překvapivě a je tady nádherně. Jsme teďka na pláži u zápisnice. Je to krásně. Tamhle bydlíme. Dobré ráno. Skrýme surfovat. Před surfováním jsme se patřičně posilnili, nakoupili rash guard a pak jsme vyrazili na pláž. Dneska jsou trošičku vlnky. Můžeme surfovat tomhle. Surfování natočené bohužel nemáme, páč jsme se báli, že utopíme GoPro. Ale za všechny musím říct, že jsme si surfování totálně zamilovali a určitě příště půjdeme znovu. Překvapivě jsme po něm ale měli ještě energii a tak jsme si naposledy pořádně užili oceán. A na večer jsme konečně dorazili do DC. Dneska jsme ve Washingtonu v Aerospace muzeu 5 zase. Tady je vidět spojení americké a sovětské družice, kdy se astronauti, kteří dolétli do vesmíru v těchto strojích, potkali ve vesmíru. A tady jsou dvě rakety, které tam vynesly do toho vesmíru. Tady je americké a tady ruské. The storms we chase are leading us, and love is all we'll ever trust. Yeah, no, I don't wanna waste what's left. V noci přišel na procházku po National Mall. Tohle je Jeffersonův památník a i v noci z něj byl krásný výhled na Washington Monument. Tady je to prostě úplná wow, že takhle by měly vypadat všichni památníky.
till my shadow turns to sun rays. And I... Pak bylo na čase Washington opustit a popojet do New Jersey. Protože nás čekalo co? No, horské dráhy přece, ale došlo i na lehké drama. Odejdou. Já tam nechci. Je to o tom překonávat se. Půjdeš na Kindaka? Nepůjdu na Findu. Nemůže bych nejde tady. Ale do co tam vidíš? Tam už to jezdí. Po zkušenosti s evropskými zábavnými parky musím říct, že těm americkým nesahají ani pokotníky. A určitě se vyplatí některý z nich vyzkoušet. El Toro, jedna z nejprudších a nejrychlejších dřevěných drah na světě. Rozhodli jsme se ji vyzkoušet jako první, protože dřevěné dráhy jsou většinou v pohodě. No, byla to pecka. Jako druhou peckou se park může chlubit dráhou King Daka, což je druhá nejrychlejší horská dráha na světě a jedna z nejvyšších, kdy za pouhých 10 vteřin rychlostí 205 km za hodinu vystoupáte do výšky 139 metrů. Já bych k tomu možná jen dodala, že z vrchu je pěkný výhled. Já mají ruce nějaký rozbitý. Holešek je celý rozbitý. A my teďka míříme tam. Nitra! Ne, tamhle ne. Protože jsme museli jít na El Toro jako na první dráhu. Tam. No, to byla dobrá. Ale bych tam možná i na to. Amerika je super. Bože. A na čem jedete? Jedeš? Na slepičce. A Aldo, na čem jedeš? Na koníčkovi. A já jedu taky na koníčkovi. A v druhé třídě. A Aldo, na čem jedeš ty? V druhé třídě na slepici. Kdybych to měla zhrnout, tak Six Flags bylo třešničkou na dortu celého našeho East Coast tripu. Jako poslední bod naší cesty jsme naplánovali New York. Manhattan šel vidět už z dálky a my se nemohli dočkat. Jsme v New Yorku, na poslední zastávce naší velmi dlouhé cesty a je to to super, zase nám vyšlo hrozně hezky počasí, já nemám hlas, protože včera Six Flags, takže horské dráhy a hlas mi zbyzel, takže moc nemluvím, ale je to tu krásné, teďka jsme na Park High Line a je to tu krásné a při západu slunce je to úplně úžasné. I'm not afraid to die.
první den v New Yorku. Další den jsme vyrazili na Times Square, z kterého až oči přecházely. Z barevných kuliček oči přecházely taky, ale ceny byly tak přepálené, že jsme nakonec nic nekoupili. Nemohli jsme vynechat ani muzeum obětem 11. září a přilehlé Ground Zero. V muzeu jsem vůbec nenatáčela, byl to tak silný zážitek, že to člověk prostě musí prožít a vidět na vlastní oči. Nejvíce mi ale líbilo, že obětí 11. září nebyly jen čísla, ale vlastně ani jména, ale byly to fotky, byly to příběhy těch lidí. A musím říct, že s takovýmto památníkem jsem se nikdy nesetkala a zanechalo to ve mně hluboký dojem. Jako další jsme navštívili Americké národní přírodovědné muzeum, kde si na své přišel opravdu každý a kdy jsme objevili Moravskou stopu. Poslední den v Americe jsme zakončili u Brooklyn Bridge, kde jsme si vychutnali západ slunce a noční procházku jsme zapíchli na Times Square. Závěrem bych chtěla poděkovat všem, co se s námi na tuhle zvěsilou jízdu vydali. Původně jsme měli jet ve dvou a jen do Nové Anglie. Když jsem ale vznesla návrh, že bych chtěla někam do tepla a že vlastně Miami není zas tak z ruky, začal se formovat plán na tenhle nadupaný road trip. Nakonec jsme za 14 dní ujeli přes 2000 mil, strávili v autě víc než 26 hodin, vystřídali dvě auta, jedno kolo, projeli pětinu států Ameriky. Zažili déšť, slunce, surfovali v oceánu, viděli krokodýla přijetého i žraloka. A asi by to nebylo tak skvělé bez přátel a skvělých lidí okolo. Takže ještě jednou díky.